Agrosalon Země živitelka patří více než 40 roků k významným akcím propagujícím nejen české zemědělství a potravinářství, ale také řadu dalších oborů. Letošní 45. ročník přilákal téměř 600 vystavovatelů, významné odborníky, politiky a především stále proudící davy návštěvníků. Na takto úspěšné akci nemohla chybět také prezentace společnosti Agro Jesenice u Prahy, která zde představila své mražené výrobky široké veřejnosti. Největší pozornost vzbudily ovocné koktejly smoothie, vyráběné z vyzrálého ovoce v různých barvách. Středoborem celého agrosalonu je udílení různých prestižních ocenění. Akciová společnost Agro Jesenice u Prahy na veletrhu převzala ocenění značkou Klasa pro své mražené výrobky Gurmánská směs a Maďarská směs. Dalším úspěšným výrobkem byla česká kukuřice, která byla nominována do soutěže o Zlatý klas. Tento skvělý mražený výrobek je již také držitelem značky Klasa. Agro Jesenice u Prahy je zemědělský podnik, který hospodaří na rozloze zhruba 5,5 tisíce hektarů. Za rok vyprodukujeme 13 milionů litrů mléka a dodáme 20 tisíc jatečních prasat na český trh. Dnešní den na zemědělské výstavě Země živitelka jsme obdrželi dvě ocenění Klasa za výrobky gurmánská a maďarská. Na výstavě Země živitelka probíhá soutěž. Do této soutěže máme přihlášenou výrobek česká kukuřice. Zpracováváme je klasicky mražením, to znamená, že výrobky nejdříve zblanžírujeme, vyrobíme si jednotlivé komponenty surovin, potom ty jednotlivé druhy zeleniny smícháme a vlastně podle složení nám vychází, o jaký výrobek se jedná. Ve vlastní technologii výroby nepoužíváme žádné konzervanty, konzervujeme blanžírováním, kdy vlastně zastavíme působení enzymů v jednotlivých výrobních složkách. Kukuřice je jednodruhová zelenina, ta je pěstována na Moravě, když je vlastně sklizena na Moravě, tak rovnou odjíždí k nám, aby následně zhruba do 6 hodin byla ta kukuřice zamrazena. Jedná se o jednodruhový výrobek. Maďarská a gurmánská, to jsou výrobky, které se používají v kuchyni. Maďarská je to především přílohová zelenina a ta gurmánská, to je vlastně luxusní polévková směs, popřípadě ji je možno použít také jako přílohovou zeleninu. Gratulujeme k úspěšné prezentaci na veletrhu a připomínáme, že další informace získáte na webových stránkách milujeme-mrazene.cz.